Pojďme hodně rychle zhodnotit youtubery, začínáme housem, no to je jasný Ačko. Bouchal, jeho videa mě hrozně baví, takže jasný Esko. Moon, to je jediný slovenský youtuber v tomhletom hodnocení. A jelikož netočí moc pravidelně, tak si zaslouží Péčko. Miki, jeho videa jsou tak dobrý, že mi dokonce vypalujou zrak, takže si zaslouží být v Esku. Tady Céčko. Anička Šulcová, jediná holka v tomhletom hodnocení, takže zaslouží si být Ačku. Jako další je tady Menda, jelikož tě už docela dlouho nepozval na svoji narozeninovou oslavu, tak si zaslouží sem do popelnice. Siria Kari, Ačko. Tohle je jasný Céčko. Destro, Ačko. A Stay 12 je jasný S. Odebírej pro další díl.